vítejte u dnešního unboxingu. Konečně tady máme zase unboxing, už jsem se na to zase těšila, protože tady mám obří krabici z e-shopu zafull.com. Z tohohle e-shopu už jsem taky asi v minulosti několikrát objednávala, protože opět s nima mám takovou, dejme tomu, dlouhodobou spolupráci. Vybrala jsem si krásné věci, takový hodně barevný. A já jsem se to teda objednávala, už je to jako třeba měsíc nebo dva zpátky. A to jsem ještě nevěděla, že budu dělat unboxing až teď. A tam je i třeba kabát a jsou to prostě ještě furt takový zimní věci, které jsou ale krásně barevné, takže už evokujou to jaro, ale přeci jenom jsou teplý. Takže úplně ideální teď na tohle období, kdy se už všichni těšíme na jaro, na jarní outfity, ale furt je venku zima. Takže já si to kompenzuju hodně barvičkama, barevnýma outfitama, protože už mě nebaví všechny ty šedý, černý bundy a kabáty a prostě už mě to fakt nebaví ta zima. Doufám, že nejsem jediná, ale myslím si, že určitě ne a že už všichni chceme konečně, aby bylo tepleji. Takže si jdem zlepšit náladu touhle obří krabicí, kde by měly být samý krásný, dejme tomu, jarní věci. Takže mám rozbalené. A už tady na mě vykoukla první věc. Jdeme rozbalovat. A to vypadá, že bude kabát. Jak jsem říkala, krásné barvičky se tady budou objevovat. A objednala jsem si takovejhle žlutej kabát, který je... On bude celkem ještě teď teplej, takže to je dobře, protože fakt jako venku je ještě furt zima, takže to se bude hodit. Koukám, že jsem si objednala S-ko, má nádherný střih, takhle na knoflíčky, tady jsou takový kapsy, ale předpokládám, že nejsou, jo, tady ta spodní je pravá. A vypadá úplně úžasně, je to prostě něco jiného, takový krásný jako oživení, moc se mi tam líbil a vypadá i jako skvěle kvalitně a teď v reálu. Kabát je úplně skvělý, jsem ráda, že mi takhle hezky sedí. Co by někomu mohlo vadit, tak jsou rukávy, které jsou mně tříčtvrteční, ale mě to vyhovuje. Já si stejně vždycky, ale vždycky vyhrnuju cokoliv, ať už je to kabát, bunda, tak mi většinou jsou dlouhý, jak jsem drobná. Takže tady to se mi hrozně líbí, že to nemusím vyhrnovat, ale vím, že někomu se to třeba nemusí líbit, nebo na někoho by to třeba bylo až moc krátký, nebo to prostě nemá rád. Takže to asi jediný. Jako on je trošičku takový oversize, není samozřejmě vypasovaný, ale mně se to líbí. Myslím si, že se to i teď jako celkem nosí a celkově ten vzor, ta barva, strašně se mi to líbí. Ještě vám ho ukážu rozepnutý. Já už jsem ho zkombinovala jenom s tmavýma kalhotama a s takovýmhle světlomodrým tričkem, protože jsem si všimla, že vlastně tady je taková světlomodrá barva, takže to celkem ladí, ale myslím si, že by klidně šel úplně k celočerným outfitu nebo k nějakým úplně jednoduchým, protože ten kabát už je sám o sobě celkem dost výrazný. Tahám další věc. Koukám, že mají i svoje takhle pytlíčky s jménem toho e-shopu Zafull. A tady máme takovýhle fialový dlouhý platený kardigán. Ten se určitě bude hodit, až třeba bude maliličko teplej, nebo pokud třeba pojedu jenom někam autem a nebudu nikde jako nějak dlouho chodit venku, tak si myslím, že to bude super outfit. Tohle je úplně takový pohodový outfit, myslím si, že ten kardigan má krásnou barvu a celkově ten outfit se mi moc líbí. Nevím, jestli je to už venku na tenisky, no, nejsem si jistá, budu zablázna, když už budu nosit tenisky venku. Ale jako líbí se mi ta barva, fakt je hezká, mrzí mě, že v obchodech není na tolik kouskách, protože určitě bych ji jinak měla v šatníku víc, no. Takže to je celkový outfit. To je strašný, když tady natáčím u těch oken videa a vidím tamhle, že zrovna jedu s nějakou lodí. Pak se vůbec nemůžu soustředit tady a musím pozorovat. No strašná kelišova. Jdeme dál. Žlutá věc a tohle bude svetřík. Krásná žlutá barva, já tu žlutou fakt miluju. A je to takovýhle svetřík, který má vpředu překřížení. A určitě se bude dát nosit jak takhle, že tohle bude vpředu, takže si to dáte i dozadu, protože ten výstřih je na to takhle jako udělaný, že určitě se to dá nosit jako oboustranně. No a jsou tady i na tom našetí takovýhle mašly.
Jsou na tom našitý i perličky, takže je to fakt takový jako hezky veselý, hned mě na tom e-shopu zaujal. Myslím si, že pod to i bude hezká, že ono jako ten výstřih vypadá, že je docela velký. Nějaká krajková podprsenka, která bude třeba trošičku vykukovat, nebo nějaký možná tílko, takže to pak vyzkouším v tom outfitu. Teď mi tady úplně začalo krásně svítit sluníčko. A i tenhle ten outfit je úplně takový krásný, jako prozářený. Zvolila jsem k tomu právě i bílý kalhoty, protože jako bílý perličky, takže já jsem to takhle chtěla zkombinovat. Mám i na botách perličky a zvolila jsem právě pod to takovouhle vykukující podprsenku, která má právě takhle takový šňůrky a prostě je to pro mě takový úplně ušerný outfit. A ještě jsem si schválně svetr obrátila, abyste viděli, že to jde nosit i obráceně. Zase to vypadá trošičku jinak. Je asi už jenom na vás, jestli si to vezmete úplně bez podprsenky, nebo že si vezmete takovouhle zajímavou a nebude vadit, že vykukuje. Takže vlastně máte takový dva v jednom, protože to je po každý trošku jiný ten svetr, když ho obrátíte. Jo, tak tady mám prázdný pytlík a věc takhle vyndanou. Já nevím, jestli mi to neotvírali možná na celnici, protože oni s tím mají vždycky jako nějaký problém. Jo, a tohle je teda zase svetřík. Tenhle vypadá, že je hodně kratoučkej, takže bude skvělej právě pod nějakou delší košile nebo pod nějakou delší halenku, která bude dole vykukovat a on je úplně jako s takový... Já vůbec nevím, jak ten materiál nazvat, ale že tam jsou jako takový chloupky jemný na tom. A tady vzadu má takovýhle šněrování nebo takový zavazování. Ale myslím si, že to je spíš jenom na ozdobu, že úplně to nebude nějak extra jako funkční. Tak na fotkách to nevypadalo, že ten svetřík bude až takhle krátký, že to bude vlastně skoro jako crop top. Takže jsem potom zvolila takovýhle delší, volnější topí a k tomu už legíny a proto ještě jsem si teda vzala takovýhle kabátek, protože to přeci jenom, by v tom asi byla teď ještě zima, takže přehodit jakýkoliv kabátek a myslím si, že takhle to je skvělý. Moc se mi líbí barva toho svetříku, protože je fakt jako krásná, taková baby blue, úplně jarní. A teď jsem si uvědomila, že jsem vlastně říkala asi úplně o každém kousku, že má krásnou barvu. No tak proto jsem si to objednávala, že jo, protože tohle má být takový jako barevný jarní haul. A víte co, mně se zdálo, že se k tomu ty černý koženkový legíny moc nehodily. Takže co říkáte na tuhle světlou linkou kombinaci s béžovýma kalhotama? Tohle už je takový hodně světlý, já teda miluju světlý barvy, takže mně se tenhle outfit asi líbí o trošku víc. Ale schválně jsem zvědavá na vaše reakce, co se vám bude líbit víc. Teď tady mám kabelku a na tu se teda moc těším a jsem zvědavá, jestli bude tak hezká, jako byla na fotce na tom e-shopu. Tak, vypadá možná trošičku menší, než jsem se myslela. Teď je teda hodně splácla. Já tady sundám z té přesky tu folii, abyste to viděli pořádně. Tak, ono až se do ní něco dá, tak určitě bude vypadat líp, teď je hodně taková splácla. Každopádně, schválně kdo pozná, jakou kabelkou je inspirovaná, nebo spíš jakou značkou je tahle kabelka inspirovaná. Kdo teda ví, tak je inspirovaná vlastně Gucci kabelkou. Mně se tam právě moc líbila, já jsem podobný teda viděla i v Aldu, ale tohle se mi zalíbila, říkám, zkusím jako si ji objednat. Vezmu si třeba dvakrát, třikrát, no uvidíme, třeba ji budu nosit jako víckrát, ale... Přece jen je to celkem jako výrazná barva, která se nebude hodit úplně ke všemu. Je to celý takový semišový ten povrch, i ta stužka je taková semišová. Takže máte tam tu stužku jenom takhle jako horní ucho a potom máte i další popruh, takový řetízkový, který si můžete připnout. Takže to já si určitě připnu a budu to nosit jako crossbody. Takže na to, že to je úplně obyčejná, levná kabelka za pár korun z asijského e-shopu, tak si myslím, že vypadá dobře. Srovnávat se samozřejmě s nějakou značkovou kvalitní určitě nedá, ale pokud si chcete koupit nějakou jako výraznější kabelku, kterou víte, že třeba neunosíte až tak jako častokrát, ale třeba by se vám hodila k nějakým outfitu,
tak se říká jako proč ne, proč si neudělat radost takovouhle kabelkou. Tak já jsem tady naladila nějaký jako speciální outfit k té kabelce, protože těch variací bude hodně, takže jsem se jí jenom takhle navlíkla k tomu, co jsem měla předtím, abych vám hlavně tu kabelku ukázala, jak vypadá na těle. Moc se mi líbí, že ten popruh je tak akorát, protože já jak jsem malá, tak ty kabelky většinou mívám až někde u kolen. Ale pro někoho, kdo je dlouhej, tak by ji mohl mít jako pod prsama, takže hol prostě z těch asijských e-shopů některé tyhle věci jsou uspůsobené právě na ty malé Asiatky, proto mě to vyhovuje teda, ale ne každému to samozřejmě může vyhovovat. No, ale jako líbí se mi, fakt jsem s ní nadšená, líbí se mi moc, upravila jsem si trošku tu mašličku, aby to tam tak nevyselo, trošku jsem to ustříhla, že to tam bude jenom jako ozdoba, ne jako ten popruh. A fakt se mi jako líbí. Tak, teď tu máme další kabát. Ten teda zase vypadá moc dobře. Tentokrát v modré barvě. Takhle vypadá. Zase moc krásný střih, opět celkem i teplej, takže si myslím ideální teď na tohle počasí. No a jsem zvědavá, jestli mi bude. Mám opět S-ko. Tak doufám, že mi nebude až moc velký. S tohle kabátkou jsem opět nadšená, myslím si, že mají hodně podobný střih právě s tím žlutým. Opět je to takový rozšířený, volnější a ty rukávy jsou zase kratší. Mně to naprosto vyhovuje, strašně se mi to líbí. Kombinovala jsem to právě už jenom s celočerným outfitem, protože sám o sobě je ten kabát hodně výrazný. Ještě vám ho ukážu rozepnutý. A tenhle se mi teda taky moc líbí a určitě ho teď budu hodně, hodně nosit. Tak, máme tu předposlední věc, tuším. A tohle to jsou džíny. A ty mě zaujaly hlavně proto, že tady mají výšivku takových, co to je, nějakých ptáků, možná nějaký papouškové, i tady motýle. A líbilo se mi, že to je takový hezký ozvláštnění, že jsou takový barevný. Doufám, že mi teda budou. Uvidíme. Tak džíny. Bohužel už když jsem je jako držela v ruce, tak jsem se trochu bála, že mi nebudou, a oni mi fakt nejsou. Bohužel jsou mi takhle tady větší v pase. Ani se mi nelíbí tolik i ten jejich střih. Tady mi prostě jako nesedí v téhle oblasti a nejsou to skinny. I když to se dalo aspoň zachránit tím, že jsem je ohrnula, takže to se mi líbí. Chtěla jsem vám aspoň ukázat outfit, do kterého bych to zkombinovala. Možná, že se ty džíny někdy vezmu i přesto, že mi jako úplně nesedí, protože se mi fakt jako líbí a jsou zajímavý, ale nesedí mi úplně jako perfektně, takže jsem trošku z ní zklamaná, no. No a už tu máme poslední věc. A to bude kardigan, koukám. Tentokrát v takovýhle zelený barvě. Ten úplet je takovej jako oversize, řekla bych. Ono se to takhle blbě ukazuje v ruce, opět to uvidíte líp na mě, ale klasický kardigán, tady kapsičky vpředu, myslím si, že krásně, kvalitně upletený, vypadá to úplně skvěle. I jak to má všechny ty jako jejich cedulky, tak to vypadá fakt skvěle, což musím říct jako o všech těch věcech, že nevypadají nějak lacině, není to nějaký jako lacený materiál, takový už, že už cítíte na dotek. Někdy právě z těch asijských e-shopů i na těch fotkách to vypadá, že to bude jako super svetr a potom je to jenom nějaká jako lehoučká látka, ale tohle je fakt teplý. Jsou tady sice nějaký jako nitky, ale to i když půjdete do Zary, tak to tam taky budete mít a ten svetr nebo kardigán bude třeba 3x dražší. Tak a máme tu už poslední kardigán. Tenhle je takový hodně volný, takový neforemný, ale to se mi právě na něm líbí, že se do něho můžete tak jako různě zachumlat a když bude právě chladněji, tak to určitě bude příjemný, protože bude hezky hřát. Ta armizelená může působit trošku podzimně, proto jsem se rozhodla to zkombinovat se žlutýma kalhotama, který to hezky projasnili a dělají z toho takový jako opravdový jarní outfit a nepůsobí to tak podzimně. Takže jsem moc zvědavá, co řeknete na všechny outfity, které jsem vytvořila, jestli se vám kousky líbily a určitě v popisku videa budete mít odkazy jak na kousky, které mi nově přišly, tak i na outfity, co mám právě na sobě, odkud co je.
Takže já jsem z věcí úplně nadšená, konečně mám zase trošičku obnovení do toho šatníku, trošku víc barviček. Těším se, až jima rozzářím ty outfity. Určitě se ale můžete těšit na další haul nebo unboxingy podle toho, co se vám líbí nejvíc, protože mám objednaných spousty dalších krásných věcí a hlavně už trošičku jako jarnějších, letnějších. Takže budeme doufat, že to jaro a to teplý počasí přijde co nejdřív. My už samozřejmě kalendářně jaro máme, ale venku to jako jaro moc nevypadá, no. Takže to bylo úplně všechno z dnešního videa, tak mějte se moc krásně, budu se těšit u příštího videa a zatím ahoj.